told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. 'Cause you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Já vás vítám v pořadu Móda bez mula, jmenuji se Gabriela Premusová a dnešní díl, jak vidíte, opět nebudu sama, mám tady kolegyňku Janu, ale hlavně máme tady nové monary, na které určitě mnoho z vás čeká a já neodstartuju jinak, než tady s Janou popovídáme rovnou o tom, jaká barevnost, co se skrývá v té tajemné kolekci od monary a pro koho je vhodná. Spousta otázek na začátek. Děkuju. Toto monary nám podle mě skvěle odstartovalo jarní sezonu, protože je to dynamické, silné, je to ostré, ale skrývá se v ní úžasná elegance. Určitě. Určitě, pro koho je vhodné? Jako typ, třeba když bychom se bavili o barevné typologii, mnoho z divaček možná zná barevnou typologii. Určitě pro zimy, zimní typ, protože to je opravdu jako ostřejší kolekce. Ale zase ty zimní typy, kdo to ví, tak v tom budou zářit. Já divákům jenom tak upřesním, že všechny ženy, které se dnes pohybovaly ve videu Móda bez mola, tak jsou zimní typy v podstatě. Takže vy to vidíte na nás s tím, že opravdu to je naše kolekce v barevnosti absolutně. Které barvy se tam opakují? Které barvy budou provázet tuto kolekci? Je to bílá, červená a černá. Takže trikolora, můžeme říct trikolora. Trikolora bez modré je tam prostě ta černá. Velmi oblíbená barevná kombinace. A já už jako teďka bych řekla tradičně, vždycky kolegyňky vyzývám, aby si oblékly na rozhovor něco, co je zaujalo nejvíc. Tak proč tohle? Já jsem si oblíkla džíny, protože jsem džínový typ, miluju džíny všeho druhu typu, opravdu miluju džíny. A ty úžasně zapadají do této kolekce, tak jak se u Monary zvyklí, úplně jako za mě skvělá vytvořená rodinka. Džíny k tomu tričko, já to beru trošku jako basic, ale který nám ozvláštní obrázek v téhle barevnosti a vesta. I když nejsem úplně vestová, ale tahle mě uchvátila do této kombinace. Určitě. My si za moment řekneme něco o vestách, o bundách, protože teď bude ta sezóna, za chvíli Lilinku, už ta jarní, ta odlehčenější. A abyste byli připravené na to období, tak je dobré právě uvažovat, že když už si pořizujete tuhle vestu, tak co pod ní, podívat se do šatníku, jestli rovnou objednat k tomu svetr, nebo nějaký budete mít. A právě tady, kdo má základ v černé, tak jása, protože ta černá tam bude, jak když se najde a půjde vlastně absolutně ke všemu. Základem, přesně jak Genčka řekla, základem jsou tam skvělé džíny. Já poprosím, jestli by Jana zkusila si stoupnout z boku, já nevím, jestli to půjde úplně na tu kameru vidět, ale je tam takový dvojitý lampas. K čemu tam ty lampasy, Jani, jsou? Se štíhlí protáhnou. Přesně tak, ze štíhlí protáhnou, to Užasná je ideální. Věc. No a hlavně, když se ta červená potom zopakuje někde, ať už na tričku jako detail, anebo na té vestě, tak to prostě udělá svoje kouzlo. Tak pojďme rovnou na video. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning, I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be? And do you believe? Do anything. What you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
to fight to die, And this is my game to play to claim a brand new name, And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be? And do you believe we can do anything? But what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be? Je mou velkou ctí tady přivítat kolegyňku. Kolegyňku, kterou znáte z videí, ale ještě jsme neřekli, jak se jmenuje a co u nás dělá. Takže takové malé představení kolegyňky Renátky. Co ty a la Gabriela? Kde ses tu vzala? Jak ses tu vzala? Řekni divačkám, protože určitě mnoho z nich na tebe kouká už nějakou dobu. Tak asi před 4 lety jsem objevila Gabrielu a zjistila jsem, že jsou tam kousky, které jinde nekoupíte. Tak jsem vždycky byla ráda, když nějaké to období jsem si aspoň 1-2 kousky mohla koupit a postupně vytlačovat ty jiné kolekce, které jsem měla, a už jsem se zaměřila opravdu pouze na tuto značku. Takže je to už opravdu další doba. No a protože jsem tam teda k vám chodila častěji i na tu kávičku, tak jste mě oslovili, jestli bych s váma nechtěla spolupracovat. Tak chvíli jsem se rozmýšlela, ale opravdu jenom chvíli. A nastala taková situace, kdy jsem měla více času a mohla jsem toto milé pozvání do kolektivu přijmout a tak jsem tady. Přesně tak, slovo dalo slovo a Renátka patří do týmu La Gabriela a myslím si, že Renátku teda objevíte především, abych vám to ještě jako úplně řekla tak, jak to je. Především s náma natáčí videa a pak samozřejmě jako kolegyně Jitka hodně práce ve skladu, hodně práce s aranžma, prostě když potřebujeme cokoliv, tak Renátka nám pomůže s doplňky, se šperkami. Prostě víte, na té prodejně je spousta práce, o které třeba byste ani netušili, že tam je, takže pro vás s láskou vybaluje, cení, prostě připravuje podklady tady pro kolegyni Janu. Je toho opravdu hodně, co naše ženy dělají. Ale můžete ji taky potkat na Ostrožně 38 v Opavě na prodejně, protože když kolegyňky potřebují, tak my máme několik záskoků a milá ráda vás obslouží. A opět je to fundovaný člověk, který má zkušenosti a má spoustu školení za sebou. Je to tak? Děkuji a určitě se ráda s vámi jako zákaznicemi potkám a budu ráda, když třeba i mé služby takhle využijete. Je to radost s Renátkou. Renátka si vybrala outfit, který přijde nejpříjemnější a já se určitě zeptám, Renátko, proč zrovna toto? Opět vidíme džíny, opět vidíme červenou.
Asi proto, že ty mě znáš a řekla bys, proč si nevybrala zase ty černé kousky. Já jsem byla v šoku, že Renatka přišla takhle na rozhovor v červené, vůbec ji takhle neznám, nevídám až tak. Ale protože ty tady další dobu jsem měla takový jako výpadek a teď mě přišlo, že ty černé už bylo opravdu dost a že bych potřebovala už konečně jakoby vítat to jaro. Ano. A proto, když jsem si najednou oblíkla tohle, tak jsem cítila, že jsem si trošku prozářila a lépe jarně naladila. Určitě. A tak proto jsem si říkala, že i když měla Janička takovou kombinaci, že taky půjdu v ní, protože jsem najednou prostě se cítila, jako, abych řekla pravdu, i trošičku mladší. Ano. Když jste černé. Svěží, svěží, úplně tak, vedle mě. Tak proto mě to možná takhle jako oslovilo a šla jsem do těch barev. Super, Reni, já jsem nadšena z toho posunu a Renatka nepatří mezi první, kteří takhle jste černé nebo z takového toho komfortu, kde se cítili jako jisté třeba i desítky let, tak nepatříš mezi první lidi, u kterých vidím změnu, vidím posun do barevnějších barev a tak dále. Já bych určitě poprosila, jestli Renatka si stoupne, aby diváčky mohly vidět tu červenou mikinu, která mimochodem patří mezi basicy, to je základová mikina, která se neustále obměňuje, opakuje, ale ta krása toho stojáčku dál od obličeje, od toho krku, ta je taková, bych řekla, prostě je to mikina a není to mikina. Jak ty to vnímáš, tu sporty nebo nesporty vlastně, je to sportovní? Já, protože jsem i částečně jako sportovní typ, taky jako mám v oblibě nějaké sporty, takže mám kousky, které opravdu nosím pouze na ten sport. Ale do města mám radši, když, i když je to sportovní trošičku look, tam je ta ženskost. Mm-hmm. A to právě u toho Monary oni umí. Oni to umí. A proto mě i oslovila tahle mikina, že není opravdu jenom na ten sport, ale řekla bych, že prvoplánově je opravdu do toho města. Je nádherná. Ono ty detaily, já doufám, že když takhle pootočím Renatku, jako se šikmenéš vy, to je přesně proto, abyste vypadali opticky štíhlejší. Třičtvrteční ruka vždycky protáhne ruku do výšky, vypadá opticky hubenější. Spadlé rameni, švy, opravdu trend. A ta zajímavá záležitost tady, kdybyste mohli vidět zblízka, jak je to 3D, jenom natištěné, to je ten odkaz na ten sport, ale jenom tak z lehínka na rypsové stuze. Je to prostě krása a ta barva, ta studená, true red, červená, je fantastická. No a my se pojďme podívat na další video, protože já myslím, že jste si to užívali, že to bylo prostě wow. A já už za vámi vybíhám s úžasnými tričky, které patří do této kolekce a nádherně ji doplňují. Milovnice černé jásají, protože toto tričko je úžasné v tom, že je rovné, kryje partii a oblast ramen a vlastně té horní části paže. A já vám takhle přiblížím ty krásné nápisy, které jsou od 3D efektu po glittery až po takový ten mokrý look. Velice, velice moderní záležitostí se poslední dobou stává takzvaný wet look, to znamená mokrý look. Budete se s ním setkávat celý rok 2023, ať už na bundách, anebo právě v podobách písmen, nějakých zátěrů a tak dále. Takže něco možná nového pro vás ze světa módy. Zadní partie je celá klasicky černá, no a to druhé, off-whiteové, zlomenou bílou, takže ne úplně tak zářivá bílá, ona v té kolekci u těch triček je taková trošičku lomenější, tak tady vidíme, že opět vidíte 34 jako před chvilkou, ale tady je to oversize, širší look, takový jako spadlý rukáv, je to více trendy záležitost. No a nás teda baví ty fototisky, kde se nechává jenom ta červená, popřípadě fialková a celé to tak jako dozdobí ty lehké kamínky a nápisy. Je to velmi, velmi příjemný materiál. Opět čtěte popisy u nás na www.lagabriela.cz. Vyplatí se to. Ve spodu vždycky píšeme, jakou velikost zvolit, jestli je to klasicky u Monary menší. A prosím, berte v úvahu to, že když říkáme, že to tričko je oversize, tak i v té 34 bude oversize. Ne, že si koupíte o 3 čísla menší a myslíte si, že to bude na tělo. Takhle to úplně nefunguje. Ten návrhář, ten střih prostě nějak míní, myslí a podle toho to také dělá. Velmi krásná kombinace, kterou měla Jana na sobě, je takto dohromady, ať už zvolíte bundičku nahoru a nebo ve. Je to čistě o vás.
No a pojďme k těm mikinkám, mikinám a to, co vlastně Monary umí úplně bravurně. Vy to určitě na nich milujete. A já mám na sobě jeden ze skvostů pilířů celé té kolekce. Vybrala si ho Renátka. Je to jasné, proč si vybrala zrovna tento kousek, protože, jak už jsme si představili, je tam ten stojáček, jsou tam ty sešikmené švy a je tam ten podloketní rukáv. Je to velmi příjemný kousek. Klasická červená, rozzářívám den, rozzářívám prostě ten úsměv a přečkáme ještě to období, než to jaro skutečně vypukne. K těm základovým mikinám, které tady máme, černobílá, tak já nevím, co k ní dodat. Tato je tak skvostná, tak skvěle vypracovaná, že já jenom tak jako na ní koukám a říkám si, tak toto je mikina, paní mikina, prostě Včko, je tam ta hra s tou černou, s tím lemem, takové hodně grafické, hodně strohé, minimalistické, ale zároveň to má prostě něco do sebe. No a kdo by nechtěl Včko, ale pořád by se chtěl držet v těch linkách toho černobíla, nebo černokrémová, protože opět podotýkám, je to taková off-whiteová, tak tady je mikina, která si myslím, že mluví sama za sebe. Nádherná kombinace kamínků, kde je tam napsané perfektní den. I ty nápisy vždy má Monary chytré, můžete se na to spolehnout. A mě teda baví i nové takové detaily, které najdete tady u značky Monary, u kovové značky. Ty 3D jenom takové jako perfect, napsané úplně skrytě v takové šifře. Takže tyto věci nás velmi, velmi baví, protože ty detaily na těch věcech jsou to, co povznáší ten model ještě někam úplně, úplně jinam. Monary a jejich kolekce, absolutně dokonalé barvy, absolutně nádherná kolekce. A kde ji najít? Na www.lagabriela.cz. Aktuálně se teď pobavíme o svetrech, protože svetry jsou stále potřeba, ať už teď, ještě v zimním období, anebo na jaře, budou prostě potřeba stále pod ty vestičky a různé kombinace. Svetr je základem šatníku a tento bavlněný je absolutním skvostem. Kdo si ho pořídil v jemňonce krémové, ví, už ho máte určitě doma, mnoho z vás ho má doma. Teď aktuálně v True Red červené, ženskost, měkost, skvělý střih, výstřih. Můžete podvlékat roláčky, můžete podvlékat tričky, anebo nechat výstřih vyznít. To už necháme na vás, každopádně svetr patří mezi absolutně příjemné kousky. Na koho je třeba už toto zdobení hodně, toho vzoru 3D, tak jsme mysleli také, protože je tady jeden bejzíček, jak my říkáme, ale on není bejzíkový, tak jak byste si mysleli, že je to prostě jenom svetr. Má také Včko, ale 3D vypletené švy tady vepředu a vzadu, tak, aby vás opticky pozvedl do výšky. A samozřejmě to samé se opakuje ještě na bocích, kde ty švy nejsou klasické, jak byste čekali, na boku, ale lehce se zužují a jdou dopředu. To znamená, že žena v tomto svetru bude opticky působit rozhodně štíhlej, než kdyby to bylo všechno jinak. Opět příjemný materiál, opět barva True Red. V těch úpletech, tady máme jako dva základní pilíře, bych řekla, dva základní svetry v té červené, které právě harmonicky doplní, ať už ty vestičky, bundičky, všechno možné i nemožné. Každopádně v úpletech tady najdete ještě úžasné šaty, na které se budete teď dívat celou dobu, co já hovořím. Myslím si, že k ním není co dodat, protože je toto klasické Monary, ať už teda glitry, ať už 3D nápisy, ať už aplikace. A mě teda velice baví rukav, který je takový, jako by jsme si ho půjčili ze sportovní módy, ale prostě ty šaty mohou být sportovní, anebo také vůbec nemusí. Takže ta hra s tím, jak vypadají, do horní partie je jemně zapletená třpitka. Je tam jemně zapletená stříbrná nitka. Vypadá to velice exkluzivně, prostě mě tady ty šaty absolutně nadchly a baví. Další kousek, který je tady skutečně nádherný a určitě jste viděli nebo uvidíte na videu na mých kolegyňkách, tak je kardigen, prodloužený kardigen, který má kapsy samozřejmě, protože vy víte, že Monary je nositelná móda, která myslí na vaše potřeby, na to, abyste se cítili komfortně.
A ty nápisy a různé efekty jsou i přímo v té klopě, takže když se podíváme, tak tady máme vlastně až dovnitř Just Be Unique, teď čas být unikátní, prostě teď buď unikátní, teď aktuálně. Úplně nádherný svetr, který vzadu je čistý a tady vlastně právě vynikne ta jemná krémová barvička, takže není to ostře bílá, je to krémová a ta černá s tou červenou dává ten správný akcent. Velmi pěkně vypadá, ať už s černými kalhotami, anebo teda s džínami, s lampasem. No a když už jsem u těch džínů, tak já u nich také zůstanu, protože je dobré si ukázat tady ty kalhoty. Určitě v rozhovoru jste slyšeli, že si je vybrala Jana jako stěžejní kousek a já si ji vůbec nedivím, protože modrých džínů možná máte hodně, ale takové tam místo jistě nejsou. Já ještě tady upozorním na spodní partii, kterou jste nemohli vidět úplně tak zblízka. Ona není symetrická, je taková asymetrická a ještě navíc střepená. A kdo si říká, proč to tam jako ti výrobci dávají, pro boha, mně se to nelíbí, co to tam je. Je to efekt na to, aby opticky oko sjelo až ke kotníku. Kotník je nejužší část vaší nohy a tím pádem se jedná o velice rafinovaný fígl na to, jak tu nohu opticky zúžit, včetně těch lampasů, které samozřejmě se postarají o tu vertikálu, o tu výšku. Džíny nejsou nikterak vysoké ani nízké, takže ta výška pasuje taková klasická, jsme úplně u i klasické střední modré, když se podíváme dozadu. A teď pojďme na to video. Které tady máme, jsou bundy a vesty. Protože u Monary víte, že ty bundy jsou prostě parádní a my tady máme ještě jedno překvapení, protože tady není jenom Monary, ale za mnou se tady skrývá velká novinka od Happy Goose, respektive Green Goose. Záleží, jak tu značku znáte. Pojďme rovnou na vestu, kterou mám na sobě. Vesta červená, true red, absolutně úžasná a hlavně nylon, který jste znali dříve, tak to tady rozhodně nehledejte. Tento nylon má jakoby na sobě pogumovaný, povoskovaný povrch, takže on je tak příjemný na omak, že prostě ta vesta je skvost, skvost, skvost. Lehký detail, jenom v podobě vlastně tady gumové loga toho andílka, toho amorka, jak znáte u Monary. No a já vám ještě ukážu jednu vychytávku, kterou třeba já miluju, tyhle ty vychytávečky, kdy ten zip je vlastně takhle rozevíratelný. To je z toho důvodu, aby když vám bude horko, nebo když budete mít svetr víc do A, víc oversize, tak tady ho potom v pohodě dáte, když už tady ten prostor vznikne. A nebo si jenom tak lehce pootevřete právě na tvarování postavy. Takže je to čistě o vás, každopádně, když vám bude zima, necháte zavřeno. Vesta, která nutně potřebuje být v kombinaci s džínami, protože tato kombinace, nemusíte váhat. Prostě ráno vstanete a když si berete tyto džíny, tak víte, že si vezmete tuto vestu a
Dovnitř už můžete dávat od takových triček, jako mám na sobě, až po černý svetr, až po béžové kousky, až po červenou, prostě cokoliv, co vás napadne, temně modrou, tam můžete tady tyhle ty výrazné kousky podvlékat a dělat si tak skvělé rodinky i z toho, co máte, nebo si popřípadě dokoupit z těch svetříků z té bavlny, ať to máte tón do tónu, protože tady je výhoda, že ty barvy k sobě jsou prostě kompatibilní. I když monary se běžně dá kombinovat, ale tady máte jistotu, že tyto odstíny byly k sobě přímo navrženy. To je ta výhoda těch rodinek a těch nákupů jako celku. K těm bundičkám. Já bych řekla, že bundy Monary umí perfektně právě díky tomu, že tady má i komfort. Co se týká těch vsadek, tak je to neopren, ať už na rukávu nebo po stranách. Vidíte prince střih, krásně tvarovaná bundička, řekla bych až jako do vytepleného sáčka. Udělá vám takový ten efekt té elegance, ale tak nějak jinak. No a do toho červená a černá, která se prolíná celou tou kolekcí, tak tady vidíte, že když pod bundu podvleknete ten červený svetr, dáte černé kalhoty z kolekce aktuálně, tak to bude něco nadpozemsky krásného a zase tvoří to rodinku, tvoří to kompakt. Toto je Monary a když se přesuneme k těm bundičkám, na které teda já teďka takhle namířím veškerou pozornost vaši, tak je to značka, která umí bundy a nám přišlo, že tyto dvě, černá a bílá, se skvěle hodí právě tady k tomuto Monary. Vidíte novou technologii, kde jsou vlastně tlakem a teplotou vtlačovány do materiálu písmena a čísla, takže vidíme něco, co je působí jako vzor, ale je to ten v tónu, není to prostě, je to hra světel, je to hra něčeho mimořádného a bundy, přestože na ramínku by mohly působit díky kapuci a takovému tomu vzezření jako sportovně, tak vůbec nejsou sportovní, dají se vynosit na procházku se psem, ale pak si to můžete klidně přehodit přes kalhotový kostým a vypadá to krásně. Oni mají takovou zajímavou hru, že nevypadají tak sportovně, jak by se na ramínku mohlo zdát a to určitě ale uvidíte na videu, nebo jste viděli. Bílá o to víc vynikne vlastně to 3D vtlačování v té světlé barvě, ona totiž odráží více světlo, takže tady můžete vidět víc, jak vypadá ten vzor, myslím si, že i na videu to uvidíte krásně. A jak jsem říkala, že je i funkční, tak samozřejmě stahovací kapuce, má vnitřní kapsičku na nějaké nezbytnosti, gumičku kolem zápěstí, aby vám netáhlo, neprofoukla jste. A opravdu je lehonká a lehce pratelná. Je to takový držák, který ale jako udělá tu tečku v tom celkovém outfitu. Takže doporučuji vřele, jestliže někdo třeba nechce úplně tento typ bundy, tak pak zaměnit a tu rodinku si vytvořit takto. No a čas pokročil a já už se s vámi musím rozloučit. Takže aktuálně na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. A já vám děkuji za všechny objednávky, děkuji, že tam s námi jste, že s námi komunikujete, že nás sledujete a tady někde bude lítat takové kolečko s takovým naším logem, na něj když kliknete, takže klikněte a jste vlastně věrnými sledovateli našeho kanálu a už vám nic neunikne. No a co říct na závěr? Já jsem velmi ráda, že za námi chodíte, že nás navštěvujete na Ostrožné 38 v Opavě. Dokonce několik z vás přijelo z Třince, z Prostějova, prostě z větších dálek a z Krnova za náma jezdíte. A mě to tak těší u srdíčka, že jste si prostě přišli vytvořit konečně ten svůj šatník. A to je krása, to je milé ženy, krása se s vámi potkat, pohovořit. A vlastně takhle dodat vám energii a vy zase dodáváte energii nám, protože nám dáváte smysl. Přeji vám překrásný nadcházející víkend a opět se uvidíme příští čtvrtek v 18.00 YouTube Móda bez mola s La Gabrielou. Naschledanou.